Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme ultimátní kombo, je tady se mnou Marvex, Citron a Vendali. Dobrý den. Takže zdar lidi. Čuu. A co tady dneska pro vás máme? Marvexi, mohl bys to vysvětlit, protože jsme vlastně na tvým realmu a víš o co go, protože jsme to k tobě už točili. Tak nám to vysvětli, ano, kluci, prosím. Vítejte tady u mě doma, snad se vám to bude líbit. Nazdár. Udějte si tady pohodlí. Pěkný. Yeah. Zahrajeme si mix miniher. Máme tady 27 miniher, k tomu jsem casual party. A vlastně jde o to, abychom jich vyhráli co nejvíc. Ne tak rychle. Už jsi mi dal follow na Instagram? Ne? Tak to určitě naprav, nebo se ti nepustí dál tohle video. No dobře, tak pustí, ale mohl bys mi zanechat ten follow. Dík. Tak jdem na to. Prvomodrou. Červená! Je. A myslím, že to je jasný. No proč jako já mám mít zase zelenou? Já nejsem spojitý se zelenou. Babiču, nemáš tady sice růžovou. Chápu, že jsi zklamán. No vole. Ale jako... Buď ti dát aspoň tak za fajn, tohle. Jdeme na to. A teďka nám to vlastně tady píše, co máme dělat. Takže reach the top first, takže musím se dostat na vrch nahoru. Jako první musíš vyskákat celý parkour a dostat se na ten diamantový blok. Tam skáču. No, tak já jsem mám to v pohodě. Že Marek si v tom profikuje, takže 27 to výher. Easy. tak teďko nesmí stát na blocích, který se zapolují. Jakmile bude červený, tak potom zmizne. OK, vidím. A můžeš zazvat ještě ostatní hráče přitom. Jo, mi to jasný. Přesně tak, čau Marve. Čau! Ne, to je spiknutí! Citrone, počkej, Citrone! Ne, zabrý Citrone down. Jdeš, Vášo? Ne! Nejdeš! Nejdu! Mare! Ne! Jo! Nemůžeš nechat Marka vyhrát, když vyhrává opět všechno! Ne! Už! Ne! Otoč se, Roma, jak knockout, boom! Ne! Jo! Hezky! Very nice. To byl vítěz. To bylo hodně close. Ok, teďkon vlastně někdo z nás je killer a ostatní jsme nevinný a ten killer musí zabít. Jo, killer je Bauchyč, že jo? Cože, go? Nasakra, jo je. No, bezva. Okay. A nejlepší je, že... Sakra! A teď jenom já versus Marvex, no prčit zdrej, vole. Kde to? Pomoc! Marku, kde seš? Pomoc! Já jsem moc pomalej. Ahoj. Já se utají tenhle ten. Den. Tak, to je očo. Nazdár. Ty vodo, ne! Jo, hezky. To si děláš srandu, ne? Ty vole, tam zrovna ty vole. To bylo calculated tohle. Tak jo, tak se musíme... Teď musí subnout na redstone block. Jo. Au, počkej, co? A zabít ne? Lidi. Co? Jo, vidím. Když se na redstone bloku, tak můžeš střílet. Ne! Bis. To je špatný tohleto. Já tam od tam jdu pryč, jdu. Čau. Zdrhej. Ti nechci trefit. A sakra. Boom. What? Co to bylo? Já jsem odpálil nás, ježiš, já jsem nechtěl, promiň. Já jsem tě ne... Co to je? Kam to zmizlo? Nejdeš tam. Ne. Ne. Ne, ne, ne. Já ne, vás, ne. Já to trefím mezi vás, hoši, ty vole, to si děláte srandu ze mě, ne? Snad. Je, proč jsem musel jako první, hej? No, jen spektuj, no, Vašku, hora. Oh, sakra. Oh shit, oh shit. Čau. Či co je? To zmizlo. Úplně to čeká, ne? Ne! Ou. Masakra. Ne! Ne, ty vole, pojď. Jau! Když jsem... Jo. Co to je? Tak pojď. Tak pojď, utíkej. No, dobrý. Ne, už utíkej. No, střílej. Počkej. Sakra. No, dobrý, čekat. Jemný, pozor. Furt. Dokud, Vyjmej se. Dobrý, výborně. Ne. No, tak se na ně počkej, pál. Sakra, ne. Musíš tam stát, vole. Já jsem stál, to zmizlo. Cože? Jo. Já tam stál. Já jsem stál? A yes! Ježišmarja. To bylo těžký tohle. Ale dobrý. Je, pilot. No je. Co já jsem červený, sakra, ne, žádná modrá. Já jsem mrtvej. Modrá. Červená, hezky, ne, rychle. Nic takovýho, kamaráde. Modrá. Červená, hoši. Počkej, co? Jana modrá, žlutá. Jana. To máte proti žluté. Ne. Pryč, vykašlete se. Já jsem vlastně úplně zelený. Pryč. Já jsem vlastně zelený, tak to tady musím pod... Padni. Ne, žlutá, ne, zákaz. Skoro už to bylo. Červená, rychle počkej. Zelená. Červený. Zelená. Zelená. Modrá, no tak. No, žlutá. Ne. Je možný jako, že nějakou... Halo, můžu dostat svoji barvu? To zrychluje postupně. Jo, jedu. Ne. Jo. Yes, zrychluje. Yes. Pojď. Ne. Bonus item.
Dělej, netrefej to tam, trefí ho pryč! Ne! Ale tohle bylo trošku divný, já jsem tě odpál, lebo jsem u toho mnohem blíž než ty zase. Toho jsem mega těžký než ty. Co to? Jo. Nádhera. Skáčeš dolů prostě. Uiii! Ježiš, to je tohleto! Ne! Dali se to zapět! Já nem to zapomněl, že to je tohle! Nesmíš se trefit do té barvy, no. Ty vole, to je dobré. Ty vole, to je jednoduchý tohle. Doprčit. No, zatím. Tak hrozně easy. Ah! Ty to nedám. Je to easy. Zatím, no. Jejda. Tak co, bauchy? Pohoda, budem skákat do haleluja, ne? Jo. To souhlasím, to je v pohodě. To je v pohodice. Tak. Taková jednoduchá hra zrovna, oni tak rychle umřou, ne? To jsou trupky. Díko. Já jsem se netrefil. Tak teď, okay. Teďko máme házet explozivní koule, abychom odhodili naše nepřátele. No už poletíš, kamaráde. Čau, letím. Dostal takový kombo. Ne, spikli proti mě. Čau, Vašku. Ne, jsem se odbuch. Jej! Oh yes. Dobré. To jsi nechtěl, no jo, kusí, no. Panže... Okej. Okay. Jo, teďko nejdem proti sobě, že jo? Ne. Teďko fajtím jenom proti monstrum. Jo. Ale můžeš házet creepry na svoje enemíčka. No to v žádném případě, hoči, to si jako vemte, ty enem... To si vem, Arve, pohoda. Au. Takže pojďte, hoši. No zombíci někoho nezajímají, zombáši, to tady nepotřebujem. Ne, jsou úplně přebyteční ti zombíci tady. Jo no. Ale bacha, mají meče. Vypadni. Ale ti creepsi bouchají docela rychle, jo. To je dobře. Ne, ty skeletoni jsou docela špatný. Vítej. Dobrý, tak jsem mrtvej. Čau. Tak na práce. Ne! Jupi, já jsem něco vyhrál. Poprvý. Tak teď máme se střelit 10 slepic. Ježíš, jenom ne tohle. Jenom ne tohle. Tady budou všude lítat, že jo? Jejich hitboxy jsou úplně na pytel. No to jsou jako hrozný. Čau. Nazar. No kde jsou? Kde jsi, co jsi? Je, item, bonus a jiberu. To byla moje slepice? Ne, to byla moje. Hitboxy jsou very nice. Ty si pojmy a dojmy, vášo. Ne. Proč jsme sem nevzali na kaši, ho mi řekni. No, psal mu někdo? Ne. Dejte sem, pojď sem! Nice. Zachráně jednu. Co děláš, tam? Hej! Hej! Už letaj. Hej, ježi, co? Krásný modrý. Mára 4, nesmíš, pozor, zastřelte ho! Hej, co furt jdeš do mě? Už letám. Ty jsi totiž začal na začátku! To je válka tohle! Tohle je válka, pojď sem! Tohle je válka! Ha, tak nic. Střelím to, výborně! Tak pojď va! Ne, hej, to chytá 9! Co to je? Ne! My s Vášou, wow. Dva. Yes! Ne! Trošku mimo jsme, no. O jednu, kámo! Broken ta hra! Ne, tohoto. Ne. Tak jo, chlapci, chcete to na ten tak, víc. Hej! Co? Okej. To je? Vypadni ho tam tu ti říkám! A už jsem vypadl, kvíli. Čau! Hoši, běžte. No čau, padej! Odejdi! Pojď, spadli oba. Spadli všetci tady. Běž! Ne! Tož to nemám barvu! No pojď, pořádně, boosty. Tak. Ne! Tu pytle! Já jsem tam byl na zřádku, už se do mě nedostal. Turu. Tak čau. Díky. Nic takovýho, Vašku. Zákaz. Sakra. Ne, je tam Mára, pozor, musíte odpálit okamžitě. Odpálte to. Bauchyč má nejvíc, vy jsou úplně kreteň. Jupi, jsem tu. Čau. Ty vole, odpál ho konečně už, ale. Tak tam pušte aspoň chvilku citron, ať má taky nějaký body, ne? Tak ale co to je? Vášo. Je to. Marve. To je klasika, že? Dva ze tři na mě namíří a hned po mě pálí, ne? Ty se divíš? Ani ne. Málo místa. Bauchy, čo? Mára! Bezva. Ne! Nice! Ne! Pojď! Ne! Yes! Je zapatej! Já mám jenom jeden bod, ne? Tak 30 jich máš. Já nemám ani... Jo. Ani za nic nemám. Jasně. Tohleto!
Je mi to jasný. Ne tohleto. Takže tady pokládáme vlastně vajíčka. Tady pokládáme vajíčka s vindikátorama. Musíme jich mít co nejvíc. Já nevidím nic! Marlexi! Už nic vidět nemusíš! Umře! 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 Vypadni! Spadni tam! Ne! Třeba vajíce nějaký, tak. Je, yes, special item beru, díky. Jojo! Daj si. Skočte toho Marva, rychle. Už méně makám. Mě, vy jste úplně... Ne! Ne! Yes! On to vyhrál citro. Co? Já takový neviditelný. Jejda. Dobrý. Klasický Quintinan. Okej, no díky. Čau, Bokichu. Dobrý, no, pohodička. Ahoj, ahoj. To super. Aspoň něco. Pohodička, aspoň ne? Aspoň jsme se rozloučili. Tak to se mi těší. Jo, to je tohoto. Jo, to víš, že miluju tuhle minihru. Jau! Čau. Moc hezky, moc hezky. Mám šít tady. Aje. Aje! Čau! Já se dostal. Dva po mně vystřelí za raz. Au! Neví ten šík. Čau! No ne. Moc pěkný, mám chyči. Čau. Ne. Podíval jenom. Ne! Já jsem mrtvej, no. Ne. Jedna ve jedna situace. Jdeš. Vendali, pojď! Nice, hlavně, že nevyhraje Bauchy. Jo, jasně. Já potřebuju na tomhle světě. Proč, mám asi jenom jednu výhru, prosím tě. Free or... Počkat, ale my nevíme, co je. Jo, aha, cook chicken. Yes, slepice! No dobrý, ne, slepicu jsem len vyrazil pryč. Tak to jdu rychle ukážit. Mám to. Je! Ej, vem si to. Ne, kousek mi chyběl. Sakra. Steak. Já nevím jaký. Jaký, však jenom jeden druh steaků. Workshop, sakra, ne, to jsem nechtěl. Jolej, jolej, umři. Mám to. Dík si trhne, že jsi mi to vypekl. Zabij ho, on mu to odnese. No, zabijte kuchaře, že jo. Mlíko. Ne. The most useless item. Nemůžu tady nic dělat. Nemůžu nic dělat. Nejsem tak rychlej, to je hrozný. O, oh, tohle jsi dobrý. Jo, creeper. Ne. No čau. Padni. Dobrý. Vemte si ho. Pojď, já si počkám, kluci. Čau. Moc pěkný. To bylo calculated. Bauchyču? Bauchy, záda. Je, yeah, dobrý. Je pohodička, to zvládnu. On spadne, ne? Spadni! Ne, vypadni! Je, yeah, tam je díra! Tak pojď, jdem si házet. Ne, žiju! Že budem si házet. Máro, no. Oni tam trošku bouchají, nemyslíš si? Užij si to tam. Pohodě. Tak už by to tady jenom mohlo odbouchnout, ale pofrpí, bouchejte si to tam. Jejda. Yes! A počkej. Chlapče, ahoj. What? Ahoj. On má poťák, on má... Cheaty. Kao, to je v pytli, tady je tolik už. No ale... Aha. Vendali umře za chvilku. Podle mě. Ten váš tam má strašně málo. On tě nemá, on k tobě nemá jak jakože střelit, pozor. Haha, co mám? Levitace, kamaráde, levitace. No, počkej, až spadneš. Jako. Oh shit. On ti to tam mezi tím máš všechno postřelá a rozbombí ti to tam. No, tak pohoda. Kamu těch už je tady tolik. Já tady nemám nikdo. Žiju. Ne. Čau. Yes. Tak jdeme dál. Ježíš Maria. Hej, díky. Ty hade. Aha, já potřebuji ještě to. Potřebuješ dva? Do prčice, no tak to nemám, mám ale. To. Oh, yes. Nejlepší crafter, to víš, no. Je to tohle. Co? Hej. Hej, nech mě nej! Čau! Nechce mě nej! To je karma tohle, fakt jakože hej. Sakra, že karma tohle, Bauchy. Ne! To taky byla karma docela. Pěkný. Docela jo, no jako. Pojď.
No tak dej mu citrone, pojďme, běž ho se sekat, sekni ho, ne, žádný luky. Létající váša, léta jsem no jemu to, ne, jemu to nic nedá, že jo, protože levituje. No už je dole. Tak pojď pořádně, dej mu jednu. Takhle ne. Nebo radši dvě mu dej. Pojď, bum. No, no. Dávaj na hrou. Tebe tam byla džoura, sakra. Znova. Tref ho. Ne. Hezky, pojď, ještě chvilku, pojď citrone, zabij ne. Ho. Znič ho. Destroy him. Dej mu. Dobrý. Tak už mu nakopej prdel. No, na. Pojď. Napínavý ale. Vypadni už z toho. Ne. Ne. Pojď, pojď, vypadni, vypadni. Ne. Jo. Ježišmarja. Krásno. Tak. Dobrý. Je, to je tohoto. Podválek. Ne. Já nevím, jakou mám barvu, počkej. Zelenou. Hm. Michal, červená. Pojď, ve. Jo, díky, dobrý, dobrý. Proč já mám tu branku tak blbě? Já? Ti. Ne, Váša, ne. Zákaz. Ne! Ne, pomíči. Ne, který blbě si dal levitaci! Co mám jako ten dělat? Já chci body nějaký, dej to tam! Dej to tam! Ne! Yes! Okej, okay, mám první patnáctku. Třicítka, třicítka, pojď, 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 pojď. Jo, vez tam! Jo. No tak aspoň yes. Jednu. Ne. Dnes! Jo! Fuj! Prosím ty kráva hlupa, kam běžíš? Kam letím? Barve se mi se nehraje, ale. Mám jenom 15. Tref tam! Kam jdeš? Ty kam jdeš, to kazí! Ne, Vášo, nic nebude. Díky! Ne! Moc hezky. Ježišmarja, tak se tam tref už! Hej! Vysoký, vysoký. Ne! Ne! Nic nevidím! Já jsem to já. Všude jsou samý krávy! Tak tam běž, ale! Ne! Co? 105 bodů, hoši! Just relax. Jdem okay. Se mi líbí. Kluci. To je dobrá hlavička. Komu to jde nejlíp? Ale chybí nám tady jedna lavička. Hmm. Máš, ahoj. Máš pravdu, Vá. Ježišmarja. Everyone is the winner! Yes. Yeah. OK. Jo jasně, postavíme si ke baseu. Jo, počkej, base, já jsem myslel, jít mám nahoru! Ale takhle, Vendali, kdybychom závodili v tom, kdo to vystaví nahoru jako první, asi bys vyhrál. No hlavně byste mě zase sestřelili, jak vás znám. Fortnite style. Jo, jo. No díky. Jejda. Terminátor! To je tak dobrý. Ho, tak ho zabij, ale Terminátore. Ukaž mi palec nahoru. Mám ho tam. OK. Jsem monster. OK. Já jsem nic netrefil, vole. Kdo mě trefil? Nikdo se střelil, vy dementi. Sorry, Máro. Možná já. Řekli monstra, no. Ohohohoho. Promiň, Vendali. Po mně furt někdo střílí, víš co, úplně yes. Dementi. Je, yeah, Jimmy. Jdeš do... Teď, proč tady fightíme, když to tady sbírají všude už? To znám z Mária, a to je v pohodě. Tak logička no, ty vodou on to sebral, on to má krásno. Jo. Já tady fightím s Bouchyčem, Vendalim a Citron si nabere zatím všechno. Nejda. Ne. Všude bomby, pozor na to. Takhle. Já doufám přátelé, že chápete, co v těch minihrách jde, bo to je docela easy. Tak je vel. Yeah. Moc pěkný. Jejda! Moc pěkný. Vládil mě Marek, tak jsem doletěl pěkný. No. Bum. Vypadni! Ne, jo žiju. Padej! Pojď, yes. pojď! Umře! Jak se zastaví na okraji, ne? Máša letí! Čau, Vášo! A ještě si nebudu tady ten. To nikdo nečekal. Je. Yeah. To je jasný. Mhm, jo. Jo, no. Máte ale 3 životy, jo, takže chill. Jo, vidím. Vlastně teleportuje každou chvilku. Čau, Vášo. Ne! Když vás to teleportuje, kdo se neteší navíc. Aha.
Ale no tak, bouchyčů. Bouchyčů. No čo je? Mára má pořád 3, musíme na něj. Bouchyčů okay. Má pořád 2, pojďte na něj. Pojď. Jdem po Vendelin, ten má jeden. Čau. Ne! Ne, máš to super, kaste! Co to dáme? Sorry, no. To spokonil. Tak pověž, Cíťo. Austine, pojď, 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 výborně, ještě jednou. Pozor! Já myslím, mě to portne. Neportne tě, no, ne! Pěkný. Jedna, jedna, pojď. Za tebou, za tebou. Ne! Ježiš, oh, má škoda. Snaha byla. Hopsa, no, hej se do zadele, no. Destroy bets, Overwars. Proč jsi nedal okolo svý postele? Aha, proč nemám okolo svý postele, jasně. Bez má Baukiči, jo? NZ. Co děláš, vedík, nejdu ani k tvý posteli, jsi normální? To nevadí, já jsem ti to vrátil. Já mám bloky, aha, počkej. Jasně, Mára jde po mý, klasicky. Já nemůžu zničit, ale. Já nemůžu zničit. Zapte Mardenca. Já už odsaď nejdu. No, Baukiči, tak, hezky. Aha, kde jdu po tvý kamaráde. Co mě? Nejdeš, nejdeš. Vím, Citron má postel. Ne! Díky. Marek, si pomož mi s ním. Ne. Já jsem chtěl pomoct Baukičovi a Baukič mě shodil ten nemen. Sorry. Baukiče, ne. Choď Baukiče a vyhraješ to. Já to vím, ale on se hýbe rychle. Schoď ho! Neuměrně váze. Ne! Baví tě to Baukiči ještě? Jasně! Po jednom bloku, jasný. Schoď ho, dělej, pakej! Tak já tady zůstanu klidně, že jo? Já tady mám postel. Jak to to Baukič udělá? Jednoduše. Aha. Fortnite style. Aha. A jinak dobrý, jo? Jak se má máma? No nevím. Ne! Yes! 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 Serus! Sakra! Revival! Skoňo! Jej! Pojď, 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 pojď! Máš šanci! Takhle. To, ne, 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 ne! Podem, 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 podem! Ne! No! No! Nice. Oh, jaj, krás! No, dobrý. A. Ba! Děkuju. Nemám šíp? Já nemám, já jsem měl šíp ani. Já neměl šíp, no. Oni jsou na zemi, ty vole, jsou. Hejda, to nechci. To si odpustím, pohodě. Tak. To nejsem zvyklý, tady vlastně můžeš stát na místě, že jo? Ne! Ne, nemůžeš. No. Nemůžeš? Tak jako můžeš, ale... Yeah! He's the greatest spleef player. Tak, tak jdu, tak jdu. Už jsem poslal. No jo! No jo! No jo! Vyhrá. Protože to hraješ po 50. už, vole, ale... Ta hra je tak easy! A tak já jsem rád, že to vyhrává, ale easy. Takže napište do... Vyhrává vraspáno. Co? Takže fakt, dáme a pane, to bude na dnešní videjko, pokud se vám to bylo určitě nechte like. A odkaz na kliky máte v popisku tohoto videa, poprosím bych do komentářů napsat nějaký message typu Mardex je zapatý, no to je jedno. Každopádně to je všechno, mějte se krásně, jak jsem teda říkal, odkaz na kliky máte v popisku, nechte tady like, no a uvidíme se příště, takže se mějte krásně, a zatím ahoj. A dejte like. Ahoj. Čau čau.